Aktivní závodník. Za kolik to je Švýcar? Aktivní závodník, jo. Tak, začátka Terezie. Předávka. A Valdine. Tak, podívejte, že to asi to, že mohu zprávit se mnou. Další předávka pro Vojtu Suchou. Krásná kolegyně. Naštěstí to máme, tak nízko, že to sepla. To dáváme tak chválně nízko, aby to seplo i ten pravý. Dáváme na ty překážky už a už to pojede. Já už jedu. Přípravka otočí hezky. Budeš to tam ještě ještě jednou kafe. Já nejdu, já se nebudu. Budu za hodinu a půl sebe. Krásná práce. Já vím, ale až dojdeš, myslím. Vyrůvky, které nás se rozběhnou. Nepejte se mezi městem. Thank you.
67, a první věc, co nám dokážou zločit. A připraví se Vyšková Mimrna do 22 a pobíží sami. Mila Hrušová nám je první za 21.25, jasný pokus. Běží sami, protože Lelkovice, které běží s nima, běžují druhý pokus a připraví se Heralec na Zábeřice. Heralec na Zábeřice se připraví ve stavbě. Stavbě číslo 35, které je dovolný a 36, do jedničky. Thank you.
Už zase odpisk, to nevím.
Pak se za mnou stav. Juniore! Juniore! Guhni! Guhni! Yeah.